A co to je za název videa? 10 tipů, jak zaujmout ženu. Vztahové skibidy. Proč se to jmenuje vztahové skibidy? Nejvíc random název, co jsem viděl. Možná trošku pokrytecký z mýho pohledu, holky tohle nechtějí. Ani chlap by tohle nechtěl, ne? Dobrý, tak jsem to řekla zase jak debil úplně. Holky, které jsou svině, tak tohle využijou. Jenom rychlej úvod, máme tady novou sérii vztahový skibidy, kde se budeme zabývat vztahovýma. Tak tě tohle je doslova série pro vás. Jestli tohle není na míru dělaný pro tenhle chat, tak nevím, co je. Táskama. Jmenuje se to tak z recese, aby to nepůsobilo jako nějaká seriózní poradna, celý to bude nadnesený. Pravidelně tohle budu vysílat na Twitchi, takže pokud vás to zajímá víc do hloubky, tak určitě přijďte na stream a taky mi můžete napsat, který den by vám vyhovoval nejvíc, kdy se to má vysílat. A to je vše, užijte si video. Takže já jsem si sepsala 10 tipů, jak já osobně si myslím, že je fajn zaujmout ženu. A co... Tak, a teď poslouchejte. Jestli u tohohle videa nebudete dávat pozor, tak jste doomed na dalších 10 let dopředu. Si myslím, že může fungovat a je to můj subjektivní pocit. Třeba budou lidi, kteří to mají trošičku jinak, ale tohle je něco, co si myslím já. Dobře, prvním bodem je mít něco svýho. A myslím tím, jakože mít nějaký svůj zájem nebo nějakou vášeň. Nebo... To mám chat. Rád dělám dokumentární videa. Něco, čím se zabýváte, nebo něco, ať už koníček, nebo práce, nebo něco takového, ale mít něco svýho, do čeho ten chlap vkládá energii, do čeho prostě čím žije, kde se rozvíjí a co mu dělá. No, chat, co je tohle pro vás? Hraní Fortniteu a Robloxu se nepočítá. Nepočítá, ok? A radost. A já si myslím, že chlap, možná můžete potvrdit třeba i naopak, jestli to mají muži taky, tak se ženama, že chlap je nejvíc přitažlivý v moment, kdy se věnuje něčemu, co jeho baví. A teď to je úplně jedno podle mě, co to je. Viděla jsem někdy jako, že je 10 z 10, ale sbírá vláčky a zajímá se o vláčky. Říkám, ne. Jakože ať se zajímá o vláčky, já nemusím mít ten samý zájem, ale líbí se mi, když má on tu lásku a tu vášeň k tomu. To se mi líbí úplně nejvíc. Třeba milenka. No, tohle ne. Bere si. A ono podle mě hrozně taky záleží. Ten společný zájem je fajn, ale ty vole, jak to říct. Nemusí to vždy být to nejlepší, protože, hele, můj takový jako čím já žiju, tak je YouTube. Ale nemyslím si, že to nutně znamená, že by třeba pro mě ideální partnerka byla youtuberka. Víš, že jako mně přijde, že kolikrát ty veřejný vztahy můžou být, ne, hele, záleží, jak se to vezme, ale co je horší než jedna parasociální komunita fanoušků, jsou dvě parasociální komunity fanoušků, takže je to na každém uvážení. I čtení knížek, no jasně, proč ne? Já si teda představuju něco jako kontinuálního, čemu se věnuješ třeba často, furt a takhle, to je super. V moment, kdy se ten člověk věnuje tomu svýmu zájmu, tak mi přijde nejvíc vzrušující, nejvíc sexy mi přijde v tu chvíli, kdy se věnuje něčemu, co on miluje. Jde o to, abyste nepřišli z práce doma dalších 6 hodin nečučili do televize, tak. Takže... Nebo na TikTok, to vyjde to stejno. Jaké mám poslední dobou screen time? Určitě není tak hroznej. 4 hodiny 47 minut? Ty já jsem doomed. Kdy mi tomu, že hodina je toho třeba věnovaná nějaké práce na telefonu, ale i tak. Ty vole, já mrhám svým životem. Ale jako polovina z toho jsou třeba vtipný Instagram Reels, ok, dobře, to jako má to nějaké pozitiva, ale je to brain rot, ty vole, musím se ponaučit a produktivněji vynakládat se svým časem. Tip, když se ten člověk snaží posouvat neustále a jde mu i o nějaký seberozvoj. Nemyslí si, že všechno... Že jedno, co tam bylo? Neustále a jde mu i o nějaký seberozvoj. Nemyslí si, že všechno ví nejlíp, nemyslí si, že už je jako ustálený a takhle, ale furt a neustále se snaží posouvat a neustále se snaží vzdělávat a pracovat se sebou. Nepovažuje sebe sama za jako hotovýho, kompletního člověka, ale snaží se furt pracovat třeba nějakým způsobem se sebou, že to není tak jako teď se zabedním a takový jsem a tak jiný nebudu. Zájem o sebe, zájem na sobě pracovat, mít nějaký. Ale mně přijde, že ať pracuješ v jakýmkoliv odvětví, tak se tam vždycky dá posouvat dál. A pokaždý, když byli třeba nějací youtubeři, co končili kvůli tomu, že už třeba nevěděli, co dělat dál, nebo jak se dál posouvat, tak mi to přijde takový zvláštní, protože chápu
chápu ten pohled, ale přijde mi, že zrovna práce jako třeba YouTube se máš pořád kam posouvat. A když už ti třeba dojde, že OK, nemám se kam posouvat na českým YouTube, tak ty můžeš přejít na zahraniční YouTube a najednou to je jako kdyby ses úplně všechny ty věci učil odznova. A když zdoláš nějaký zahraniční YouTube kanál, můžeš rozjet další úplně v jiným odvětví. Jo, a takhle jako to můžeš víceméně škálovat do nekonečna. Jako, myslím, že tam je to prostoru na zlepšení, fakt jako do nekonečna strašně moc. Seš dobrý v long form formátu, můžeš se naučit, jak dělat líp třeba shorty nebo cokoliv, jo. Potom se můžeš naučit, jak prostě dobít Instagram, jo. Že fakt tam můžeš jít do nekonečna. Myslím, že tady tohle bys fakt mohlo aplikovat víceméně na jakýkoliv odvětví. Minimálně, co se nějakého podnikání týče, ale dokážu si představit, že i kdyby to nemělo tolik společného podnikání. Nějaký ambice a tak. Líbí se mi, když ten člověk má nějaký drive. Líbí se mi, když se snaží jít dál a mě samotnou motivují lidi takový a chci mít ve svém okolí třeba takový lidi. Jo, progres a nekonzervovat se. Jo, přesně tak. Třetí tip. Mně se líbí proaktivní přístup. Hele, zatím si myslím, že by to všechno šlo aplikovat i na opačný pohlaví. Schopnost. Co se jako přitažlivosti týče. Svést a schopnost rozhodovat. Je to možná trošku pokrytecký z mýho pohledu, protože já nejsem moc proaktivní a nejsem moc rozhodná. O to víc to oceňuji u té druhé třeba polovičky nebo u té druhé strany. A třeba je to něco, na čem pracuju. Snažím se na tom pracovat, jo. Ale myslím si, že většina žen je trošičku víc na té submisivnější stránce a právě proto většina žen ocení ten proaktivní přístup i u chlapa, protože pak, když jsou oba dva submisivnější, tak je to docela paseka, si myslím. Ocení třeba tu pevnou ruku, tu iniciativu a umě to rozseknout, no. Je jako fajn by to bylo na obou stranách samozřejmě, jenom třeba já s tím mám problém upřímně. Ocením, když ta druhá strana to dokáže rozseknout a já mám mezi tím čas se to třeba učit pomalu. Ten pojem... Nejsi, čili já jsem velmi dominantní muž, ok, real. Jo, já třeba reálně docela rád plánuju věci, já myslím, že to je věc, ve které jsem se poměrně zlepšil za poslední rok, dva. Hodnej kluk, jak to furt tady zaznívá, tak jako i z tohohle pohledu prostě nebejt jako úplně podřízený furt tý ženský, nebo nepodřizovat se, ale říct občas, jako já bych chtěl tohle, nebo já bych šel tam rozhodnout, vést, bejt ten jako jo. Prostě. Hele, to je prostě vždycky, pokud se tě holka zeptá, co dát na jídlo, tak nesmíš se ptát, na co máš chuť nebo něco, prostě něco vybereš nějaký spot a ta holka se většinou přizpůsobí. Leda bys vybral něco, co jí vyloženě nechutná, což už jako se odvíjí od toho, jak tu holku znáš nebo ne, ale všeobecně přijde, že těm holkám kolikrát bývá víc sympatický, když prostě rozhodneš, hele, OK, dohodli jsme se, že se sejdeme tady a v tenhle ten čas a rozhodneš, jako, co budete za aktivity dělat a tak podobně. Jasně potom, když jste v nějakém jako dlouhodobějším vztahu, tak víc věcí třeba plánujete dohromady, ale na takový ten první dojem a takový to prvotní poznávání mi přijde, že je fajn, když kluk, jak to říct, se do toho víc vloží, jestli to dává smysl. S tou pevnou rukou, nebo jak to říct, ne doslova, že ji jednu natáhneš, ale víte, jak to myslím, no. Pojem hodný. A tím neříkám, že by to mělo být jako jednostranný a měl by se snažit jenom ten kluk a ta holka by to měla být úplně, že jo, to jako neříkám, ale víte, co tím kluk myslím. Kluk je hrozně misused. Amen. S tím se pojí i čtvrtý bod. Nenechat sebou zametat. A tohle s tím podle mě souvisí s tím dojmem, jakože oh, já jsem moc hodnej a proto mě nechtějí, že jo. Ta holka... klasický good guy. Holka vycítí, když s tebou může manipulovat. Ta holka vycítí, jo. Když si s tebou může dělat, co chce. A holky tohle nechtějí. Já si myslím, že ani chlap by tohle nechtěl, ne? Že když cítí, že s tou holkou můžeš zametat, ty chceš silnou. Ale přijde mi, že to je to stejné jako u výchovy dětí, neironicky. Jako i ve vztahu, tak musíš mít jasně daný mantinely, co jako jo a co ne. Já třeba vždycky, když jsem byl ve vztahu, tak já si stojím za tím, že když jsi s někým ve vztahu, tak do toho vztahu podle mě nepatří nějaký vulgární narážky. A jasně to, že jako ze srandy uděláš nějaký vtípeček nebo něco takového, jasně. Ale když jako je na denní bázi, že si s partnerkou třeba řekneš, co děláš ty krávo, nebo něco takového, to je, podle mě, to jako postupně vede k extrémně toxickému vztahu a musím říct, že třeba u posledního vztahu tady tohle jsem vůbec neměl, že jako od začátku bylo jako jasně daný, že hele, takovýmto způsobem na sebe jako určitě mluvit nebudeme,
A přijde mi, že potom, i kdyby náhodou došlo na nějakou hádku nebo nedorozumění, tak je potom o to jednodušší, aby to zbytečně nevybopnalo, protože už máš jako ve zvyku, že úplně nechceš pohazovat tady tyhle ty pojmy potom druhým. No, ženu po svém boku, že jo. No a právě a holky, které jsou svině, tak tohle využijou. Vycítí, že se s tebou dá zametat a využijou toho. Tím zase neříkám, jako bejt na ničůr, když se ti něco nelíbí nebo tak. Najít v tom ten balanc, prostě nenechat si srát na hlavu, stát si za svým, budovat to sebevědomí a prostě mít hrdost a nenechat se sebou zametat. To je něco, co myslím si, že holky chtějí. Mít svůj názor, no. Nepodřizovat se ve všem, jakože neměnit svůj názor na základě třeba toho názoru jejího. Nebo vyhýbat se konfliktu, upravovat věci na sobě, aby se třeba něco nestalo, aby náhodou se na mě nenaštvala, aby náhodou se mi nestratil, protože takhle ji ztratíte, podle mě. Upravovat své chování, který je OK, takhle to myslím, jo. Chce to prostě balanc. Nebejt takový poskok, no. Bejt jí rovnej, ale respektovat jí. Já při vybírání partnerek ve vztahu vždy vyrazil teorii, že pokud se vedle té holky musíš jakkoliv omezovat ve smyslu kontrolovat své chování, nemůže být sám sebou, tak okamžitě pryč. Pár jsou dva. 1+1. Není to 0,7 plus 1,3, ani 1,5 plus půl. Prostě 1+1 funguje dlouhodobě ve vztahu. Moc hezky řečeno. Přijde mi to jako póza, jak se furt podvoluje, tím pádem jí neznám. Jo, to je dobrý point, no. S tím souvisí další bod. Na nic si nehrát. Nedělat za sebe nikoho jiného. Taky si myslím, že to ten člověk vycítí, nebo minimálně já jsem to vycítila. Ona je to hrozný klišé říct, jakože buď sám. Čede, já jsem z vás teďka vycítil, že si hrajete na něco, co nejste. Každý z vás se snaží vypadat, že based, že chladivý sigma muž, ale bohužel poznal jsem to. Nevyšlo vám to. Sebou a buď takový, jaký seš, neměň se kvůli nikomu. Samozřejmě tam jsou věci, které na sobě můžeš měnit a které můžeš měnit. Můžeš být lepší verzí sama sebe. Hrát si na něco, mít nějakou masku nebo dělat ze sebe něco, co nejseš, tak je hrozně kontraproduktivní. Vždycky to ve finále vyjde na povrch a ten člověk to vycejtí. A mě to hrozně odradí od někoho, když se třeba mě snaží oslovit nebo se mnou komunikuje a teď tam máš tu masku. A není to třeba přirozený ta komunikace, nebo je to takový. Je to divný, ta komunikace. Cítíš to? Cítíš to z toho člověka, když ze sebe dělá něco, co není? Každý má občas masku? To neříkám. Určitě, jo, to jako tomu nerozporuju, ale když jde o to... Jo, každý se snaží nějak optimalizovat ten první dobrý dojem, aby jako nevypadal jako idiot, ale řekl bych, že jsou úrovně, ve kterých je to ještě OK a ve kterých už to pak vypadá divně. Znamování a tam jako pušuješ něco fakt diametrálně odlišného, tak Takže klub moc hodných kluků je v žití, nemají být moc hodní a zároveň se nemají přetvařovat, že nejsou. Já neříkám, že nemají být moc hodní. Ne, to není jakože přetvářka. To není přetvářka. Já říkám, budujte svoje sebevědomí. To je něco, co můžeš na sobě zlepšit a změnit svoji verzi k lepšímu, svoji vlastní verze. Budujte svoje sebevědomí, abyste si stáli za svým názorem, abyste měli hrdost. To není měnit se a přetvařovat se, to je pracovat k lepší verzi sebe sama. A i mně se strašně líbí, jak jsem tam někdo v tom hledá něco, co tam vůbec není. Jo, já se snažím jenom pomoct. Real. Ty jsi zase zmínila ty hodné kluky, to si právě neměla dělat. Já to zmiňuji naschvál, aby se v tom někdo našel, protože každý skurvený stream sem někdo přijde, že je moc hodný a pro toho holky ne. To je prostě nejvíc ubrečenej postoj, jo, kdy se jako potřebuješ politovat, tak řekneš, že nikdo nechce, protože jsem moc hodnej. Oni chtějí jenom ty zlý kluky. Můj šestý tip, mít schopnost dát ego stranou a ukázat trošku zranitelnost a emoce, je něco, co... Tohle je důležitý u všeho, by the way. Co mě zaujme na člověku. Nebo co si myslím, že imponuje více ženám. Mít tu schopnost prostě to ego dát stranou a ukázat to nitro trošičku, no. Nikdy jsem tank. V moment, kdy se seznamuješ s někým a chceš víc romantický... A kdy ty dáš ego stranou? Na streamu ne, ale třeba off stream, jo? Vztah, tak tam si nemyslím, že ego má co dělat, jako upřímně, nebo já to... Hlavně, když nejseš schopnej dát ego stranou, tak se nikdy neponaučíš ze svých vlastních chyb, protože se prostě zacykluješ do toho, že nemůže se stát, že bych neměl pravdu nebo něco takového. A je fajn mít nějakou svoji hrdost, ale... Občas je dobrý to jako dát stranou. Nedávám. Ne. Fakt to nedávám. Když nevycítím z toho člověka, že ta... Jsi si jistý, že k tomuto videu máš to říct? No, v názvu videa je Skibidy, takže už jenom z principu si myslím, že jo. Tam je nějaký nitro, nebo že mi neukáže ani hodně.
z toho nitra a má furt to ego, teď jsem si přesně vybavila člověka, na kterého to sedí, tak já o toho člověka nezavadím ani pohledem. Přesně takového člověka jsem znala, on o mě měl zájem. Nikdy mi neukázal ani ťuk z toho, jakože by byl nějaký trošku citlivý, nebo že by, ne, všechno to bylo jenom ego. Jenom ego a hra a to uměle vytvořený ego. A já vím, že ten člověk někde to nitro má, ale prostě on nikdy ani ťuk, ani neukázal, ani prostě ho neukázal. Otázka zní, co jsi ukázala, ty od toho se odvíjíš. To zní hrozně, jakože co jsem já ukázala. Já právě, že nejsem člověk, co ti skočí na to. Já nejsem člověk. Vše vytrženo z kontextu. Člověk, co ti skočí na tu hru. Mundě vzpomenul na storké chat, vy poslední dobou furt jenom bejtíte nějaký vzpomenutí. Nic není. Já jsem člověk, co se baví. Já nejsem člověk, co s tebou hraje tu hru. Já se to furt snažím probourávat, totiž vždycky. Dobrý, tak jsem to řekla zase jak debil. Fakt jako nemám rád takový ty hry, když se s nějakou holkou snažíš seznámit a teďka třeba na tebe hraje hru, že tečka mu několik hodin neodepíšu, nebo chci, aby se nějak víc probojovával, nebo se, já prostě když vidím, že tam není nějaký zájem, nebo nějaká iniciativa z té druhé strany, čau, mizím. Prostě život jde dál. A úplně fakt mě vysírají tady tyhle ty hry, kde jako to někdo nebere nějak jako vážně nebo vyhýbavě, nevím, je to za mě hrozně zbytečný. Já jsem právě, že ten člověk, co nehraje s tobou tu hru, já jsem ten člověk, co se furt snaží to probourávat a furt se snaží najít ty kličky, jak se k tomu člověku dostat. A ten člověk, když furt mi odpovídá s tím egem, ne jeho, jako, ne tím jeho nitrem, tak jako je to těžký, no. Proč neukázat nitro někomu, kdo se ti líbí a s kým chceš něco mít? To nedává smysl samo o sobě. Přesně tak. Chápu to u nějakých jako vzdálenějších vztahů a vzdálenějších jako vazeb někde. Proto jsem tě přestal sledovat, přijde mi, že nemáš zájem, GG. Ale jakmile máš o někoho zájem a usiluješ o něj, tak nedává smysl, aby to ego tam furt hrál, jako aby furt jednalo za tebe. Sedmý bod, tak je komunikace a zájem. Poslouchat opravdu a reagovat na to, co říkám. Ne každý to dělá a mám pocit, že to je jedna z těch věcí, co si myslíš, že je taková samozřejmě, jo, tak jako to každý ví. Ne, nemyslím si, že to... Je to problém, se kterým bojuju já taky. Snažím se v tom zlepšit. A to je to, že když máš konverzaci s nějakou holkou nebo něco takového. Něco takového, to znělo cavlvě. Ne, když máš prostě jdeme tomu konverzaci s nějakou holkou, tak podvědomně se prostě bojíš takového toho trapného ticha a namísto toho, aby jsi ze 100% poslouchal, tak ji posloucháš třeba jako z 90%, ale těch 10% si necháváš rezervu na to, aby tvoje hlava šrotovala, co případně můžeš říct dál. Což je strašně špatně a nikdy se tak nedostaneš do nějaké flow té konverzace, kdy to prostě plynulé navazuje a je to taková upřímná konverzace. Jo, když takhle nad tím přemýšlíš, tak se to nikdy nedostaneš. A je určitě, je to fajn skill na naučení. To je normální a ne každý tě vyslechne a ne každý tě fakt jako poslouchá. Můj kámoš se na tebou udělal. Če, proč mi tuhle reakci děláte o tak moc těžší, než by mohla být? Ucha. Ne každý chlap poslouchá tu žensku, co říká, možná to je i naopak, nevím, můžete se vyjádřit klidně? Je to docela... Dobře, díky za radu, ale jak se dostaneš do té konverzace s holkou? To je druhý problém a na ten hold nemám odpověď. Takže komunikovat se zájmem, mít zájem třeba sám od sebe a poslouchat opravdu a reagovat na to, co říká. Já jsem vždycky měla problém, já jsem mu říkala, ale ty mě nevnímáš, ty mě neposloucháš a on mi slovo od slova zopakoval, co jsem říkala, ale třeba nepochopil nějaký nuance nebo tak, nechápe význam, tak. Spojení okolo, přesně. Jakože je vidět, že je myšlenkama jinde a jo, slyší tě a vnímá, co říkáš, ale ne... Jo, s tím, úplně přesně s tím, jako někdy mám problém. Poslouchá. Je rozdíl mezi slyšet a poslouchat, tak. Já nevím, jak vy si pamatujete věci, já si třeba pamatuju pocity víc než jako konkrétní slova. Když mi pak ten člověk třeba připomene tuhle věc, tak se na to nacejtím znova, protože ho vnímám, protože vnímám, co mi říkal a jako nějakým způsobem to s ním prožívám taky, že jo. Což takhle jsem jako ne vždy zažila z druhé strany. Osmý tip můj je nebát se jí dotknout a tohle to osvětlím, abyste než...
To je něco, s čím taky mývám problém, se přiznám, jo, ale... Pracuje se. Dali na cizí holky a nezbuzovali tak u nich. Jakože nebát se takovýho kontaktu. Vhodnýho pro situaci a to, jak dlouho se znáte. Žádný šína se neká hned ví. Ne, žádný takový. Nebát se jí. Je to prostě člověk, stejně tak jako ty. Všichni jsme lidi, že jo? A nebát se jí dotknout. Nebát se, když se s ní jdeš rozloučit. Nebát se jí, jako jí dát obětí. Nebát se... Jo, obětí to je jako jasný, ale kolikrát mám jako jaký ten problém, že když chceš s někým navázat nebo to směřovat někam dál, třeba k tomu vztahu, tak nějaký jako doteky ruky, jo, a prostě takový víc low-key věci, ale prostě někdy dělám o dost později, než bych měl a už je třeba až moc pozdě, jestli to dává smysl. Chce prostě rozhodit ruce, dát jí to obětí, nebo já nevím, když se jí něco děje, nebo se svěří, ne... To jsem udělal a začala křičet, co dělám u ní v bytě a kdo jsem. Hele, prostě si tě nezaslouží, musíš jít dál, no. Nebát se jí fakt jakože pohladit po rameni a tohle to neříkám. Takhle ne každý člověk je kontaktní, jo. Tohle to mi nepřijde jenom jako v účelu za tím získat nějakou holku nebo tak. Mně to přijde jako hezký a prohloubí to nějak ten vztah. I v přátelství je to fakt zvláštní, když cítíš, že ten člověk se tě fakt bojí dotknout. A já chápu nějakou jako počáteční ostýchavost, taky jsem ostýchavý člověk docela. Ale je fajn tohle to se naučit, aby trošičku víc bezprostřední s těma dotykama vhodnýma. Jo, naprosto souhlasím. Opět říkám vhodnýma, nebo to odhadneš, kdy je použít, kdy je udělat a takhle. Nebát se jí. Asi vím, co si mohu podle signálu dovolit. Jo, vnímat to takhle taky. Mně se třeba hrozně vrylo a tohle není nic romantického. Já jsem jela, že jo, na tu dovču, teď z Betty, a ona mi řekla něco prostě hrozně hezkýho, že to je jedno prostě. A chytla mě u toho za ruku a já doteď prostě mě se to tak strašně zapsalo do srdce tohle. Jako to tak strašně prohloubilo to jako emoční napojení na ní, že i mě se chce brečet ty vole z toho. No prostě dělá to hodně. Já nezneužívám třeba raněné ženy, rozlišuji, proto zmiňuji i to přátelství, já jsem taky kontaktní člověk a nemusí to u mě znamenat hned, že jako mám o někoho zájem, ale prostě zaujme mě to u ostatních lidí, líbí se mi to na ostatních lidech, když jsou takovým způsobem kontaktní taky. Je pro mě přirozenější teda kontakt s chlapama a jsem komfortnější, ale měla jsem za to, že to je tím, že jsem vyrůstala s tátou a s tátou jsem měla vždycky hodně kontaktní vztah a s mamkou vůbec a mám s tím trošku problém. Teď. Je fakt, že dotyk dělá hodně i u nekontaktních lidí. Já právě moc kontaktní nikdy nebyl, prostě WTF, proč na mě makáš, give me space, please. Ne, každý je, no. Proto říkám, že to je subjektivní. Já jsem velmi kontaktní. Takhle bych na vás teďka šál. Je zase o komunikaci, jako vyjasnit si tohle a pak se můžete jako nastavit hranice. A co když si myslíš, že jsem špinavý? Myslíš si to právě, by se osprchovat? Se jinde, tak aby to bylo prostě všem příjemný. Devátý bod je... Být gentleman je něco, co třeba na mě zapůsobí. To já samozřejmě jsem, čili já jsem největší gentleman v Olomouckém kraji. Osobně. Ale právě nebejt gentleman jenom ke mně, ale a pak na všechny ostatní srát. Mně se líbí prostě, když si to osvojí. Jasně, že ze začátku si třeba na to budeš zvykat, pokud si k tomu nebyl vedený odmala, ale když si to osvojíš natolik automaticky, že to děláš ale pro všechny, nejenom pro ty objekty svýho zájmu. Jo. A jenom pro tu holku, která se ti líbí, tak jenom ty přiběhneš a otevříš. Že neironicky, já jsem předevčírem nějaké babičce podržel dveře, když vycházela z baráku s kolem. A normálně to, že jsem jí ty dveře podržel, jí tak zaskočilo, že ona se na mě podívala. Já věděla, že ti gentlemani ještě nevymřeli. A řekla něco takového. Já jsem říkal, OK, jsem prostě podržel jenom dveře. Třeba dveře nebo jako to. Že si to osvojíš natolik, že to je přirozenost, dělat to pro kohokoliv a ne, že jenom to zapneš, když se ti někdo líbí. To, jak se chová k ostatním lidem, k ostatním ženám, jak se říká vždycky, že jo. Toto byla první interakce se ženou. Nebyla moje první interakce se ženou tento rok. Poznáš na základě toho, jak se chová k číšnici třeba nebo takhle. Real, ten největší red flag na světě, když se někdo neumí chovat k číšníkům. Hrozně bych nechtěla být s někým, kdo se chová takhle jenom ke mně. Nezištné gentlemanství, ano, nezištné gentlemanství. Gentlemanství už ze své podstaty by nemělo být zištný. Takže mně se strašně líbí, když chlap tohle to má osvojený ke všem. Nejenom ke mně. I když tam jsem já, tak je gentleman k někomu jinému.
ospravedlní absenci gentlemanství, pokud máš špatný den, ale jsme všichni jenom lidi, já dokážu jako pochopit, že třeba když máš jako plnou hlavu něčeho jiného, ale zase o to hezčí je, když... Absenci gentlemanství, když máš špatný den, to mi přijde, že to, že seš gentleman, by se nemělo odvíjet od nějaké nálady, ale že by to měly spíš být nějaký návyky, který máš prostě zajetý. Chci říkat, že to je životní styl, to zní hrozně cringe, ale prostě chápeš, že to nějaká součást tebe. Že to prostě není něco, co by mělo být takhle na výkyvu, podle toho, jak se zrovna cítíš. I v tom schonu myšlenek, tak jako bezmyšlenkovitě otevřeš třeba ty dveře, víš? Bo to je to jako mnohem lepší. No a poslední věc, kterou jsem tady chtěla zahrnout, je respekt. Respekt vzájemnej by měl být samozřejmě za všech okolností, respektovat sebe navzájem. Souvisí to i s tím nasloucháním, souvisí to s tím vším, když se ti vyjádří nebo když naznačí něco, tak respektovat, mít respekt k ní jako osobě, brát ji jako sobě. K tomu, jak jsem na začátku mluvil o těch nadávkách a urážkách ve vztahu, tak k tomu se podle mě taky hrozně, hrozně moc váže ten respekt. Rovnou prostě respektovat, co dělá, o co se zajímá, jaká je samozřejmě důležitá. Respektuji tě, Bigge, máš super kouty. Čet, já nemám kouty, já mám vyloženě perfektní hairline, vy jste úplně delusional. Prostě míry, tvoje svoboda končí tam, kde začíná svoboda jich a tak dále. Když nevydělává tolik, co ty, respekt. Respekt všude a ke všem. Respekt bych osobně řadil, že nejprve budu mít respekt k sobě, pak k ostatním. Jestli mám už plány vytvořené na dny dopředu a finančně náročnější, nebudu respektovat přání ty plány zrušit. No jasně, a tam je potřeba zase respekt z té druhé strany. Když ne, tak najít kompromis nějaký. K tomu respektu je podle mě jednou z hlavních věcí nikdy nesnižovat cokoliv, co toho druhého zajímá, nebo je pro něj důležité, i kdyby mě to přišlo nedůležité. Jo, ježišmarja, to je dobrý tip. Ok, tak každý máme svoje zájmy, to je jasný, a nemůže všichni zajímat úplně všechno to samý, tak prostě se... Bigeho kůty jsou větší než hurikán Milton. Já sama nemá co se bavit, to je ztracené. Přestane, ale neschazovat, co ten druhý má rád a takhle. To se mi vybavilo, že taková debilní hádka, já jsem měla to, že jo, exe. Ale vím, že jsme se dostali do nějaký debilní úplně dohadovačky, že on najednou začal říkat, jakože jeho koníček je důležitější než moje koníčky, že hudba je důležitější než natáčení si a takhle. A říkám jako, proč? Ty vole, tak to je hodně velký red flag, no, když někdo začne porovnávat koníčky a teďka začne mluvit o tom, proč ty jeho koníčky jsou důležitější než ty tvoje, no, tak to je odpudivý proč jako prase. Proč bys to říkal, nebo proč bys to vůbec srovnával a takhle? To je disrespekt, no, třeba. Držte téma a ne ublížené keci, ano, děkuji. Já se snažím dát někomu tipy, kdo třeba plave trochu. Neříkám, že tohle je něco, co si očkrtávám u každého člověka. Prostě se snažím jenom pomoct z pohledu ženský přiblížit, jak to vidím já, jakožto ženská. Neříkám, že to je nějaký dogma a neříkám, že každý musí být stejný a každému se všechno tohle líbí. Říkám to z mýho pohledu. Třeba to někomu pomůže, třeba si z toho bude chtít něco vzít, třeba ne. A je to v pořádku. To bylo dobré videjko, dobré. Reálně věřím, že díky tomu si spoustu četerů poprvé tento rok najde vztah, je tomu tak. Ale ne, pěkné poučné video. Je mi 35 a zjistil jsem, že všem ženám jde o peníze a majetek. Ano, měl jsem prostě neštěstí na ženy, potkal jsem prostě nějaký holky, který jsem si neuměl dobře vybrat a prostě to zhrneš do... Všem jde stejně jenom o prachy a majetek. Jasně, že pro ženy je atraktivní, když prostě seš finančně zajištěný a máš nějaký finanční zázemí a všeobecně bych řekl, že to v nich vyvolává nějaký klid, ale to neznamená, že to je to jediný, o co jim jde. Ano, naše jsem tvrdě pracoval a dnes do práce chodím jen tak ze zvyku, i když do konce života bych nemusel pracovat. Kůň pes podpora různých záchranných stanic, obnova lesů je pro mě dnes už víc než vztah se ženou. O všech lidí se držím odstup, jsou to jen podrazáci. To je strašně smutný mindset. Ale fakt, jak je se reálně takhle týpek přemýšlí, jak je mi ho hrozně líto. Jsi měl takovýhle neštěstí na lidi v životě. Už nikdy žádnému člověku nedokážu důvěrovat, mám v tom blok. To je smutný, no, reálně. No nic, doufám, že Blueberry udělá víc podobných videí, tohle bylo dost zajímavé.